přátelé, tady vás zdravíme, my jsme Štěpán a Melaní ze Síly pro život a máme pro vás dneska jednu bylinkovou nadílku. Ačkoliv se zdá, že příroda spí, tak to zdání někdy klame. My vám právě chceme ukázat, co ještě můžete teďka v adventu sbírat. Ano, my jsme si řekli, že momentálně v té opravdu náročné situaci, ve které se nacházíme asi jako lidstvo nebo celosvětově, je o to důležitější se opravdu spojit s přírodou, napojit tam na nekonečný stroj síly, důvěry, štěstí. A to můžete samozřejmě udělat jen tak, že jdete na procházky, že jdete ven bez mobilu, že prostě se nadýcháte, otužujete a tak dále. Ale výborná možnost je právě taky, že využijeme ty dary, které nám příroda poskytuje opravdu po celý rok i v kuchyni. Můžou to být maličkosti, které si dodáváte každý den na talíř, na to, co stejně vaříte. Pokročilé můžou se stravovat i více se zeleným podílem z přírody. A dneska máme pro vás pár tipů, co teďka v prosinci tam najdete ještě. Možná jenom ještě pár slov k té divoké stravě. Ona má mnoho výhod pro nás. Jedna z těch výhod je ta nutriční hodnota, protože i teďka během těch chladnějších měsíců vlastně jsme, jako pokud nechodíme, nebereme v potaz tedy tu zeleninu v supermarketu, tak vlastně nemáme až zas tak dostatek těch vitálních živin, prostě, které z té zeleniny většinou přijímáme. A ta divoká bylinka, ta divoká strava právě má tuhle tu možnost, má tuhle tu schopnost nás zapojit, nebo nás zásobit, pardon, těmi živinami, které vlastně skrz to celé léto, jaro, léto, až teďka do té zimy prostě v sobě schraňovala. Ano, a tam platí opravdu, že i malý množství může opravdu vytvořit zázrak v tom, co se u vás doma děje, protože to jsou opravdu super potraviny první kategorie. My dneska o tom slyšíme, že musíme doplnit, že ta naše strava není už tak hodnotná, jak třeba byla před pár set let. Ale koukáme třeba na drahé doplňky z Asie, z Jižní Ameriky a přitom tady nám toho roste toho tolik, že stačí opravdu prostě jít ven a prozkoumat to, trošku se naučit, co se dá sbírat, trošku třeba si i dělat i nějaký zásoby přes rok, to je teďka pozdě, ale na příští rok určitě je to dobrý nápad. A pak využít to, co opravdu tam pořád najdete. Pokud tam není opravdu vysoká vrstva sněhu, tak vždycky tam najdete opravdu ty zelené poklady. U nás je to navíc tak, že máme skleníky, že máme zahrádku a skrze ty skleníky se můžeme zásobit, i když je ten sníh a najdeme tam krásný bylinky, plevely, které můžeme pak používat v každodenním životě a je to docela jednoduchý to zapojit. Jo. Ještě poslední věc, než se vlastně vrhneme tady na to, co vám chceme ukázat, tak je vlastně ten aspekt nezávislosti. To, že si můžeme my sami dojít někam ven a zásobit se těmito bylinkami, tak je, jako bychom si tiskli svoje vlastní peníze prostě, jako bychom se odpojovali od toho systému, který podle toho, jak se na to kdo dívá, to s námi nemyslí zase až tak úplně dobře. A ta divoká strava vlastně nepodléhá žádným patentům, nepodléhá žádnému komerčnímu zájmu. A to je prostě skvělá zpráva pro ty z nás, kteří chceme prostě být sami sebou, nechceme být v tom tlaku prostě těch zájmu, prostě, které na nás dneska ze všech stran prostě doléhají. No konkrétně to znamená, že my u nás doma máme všechny základní potraviny ve větším množství i prostě to zásoby si pořídíme a víme, i kdyby prostě nám zavřeli
obchody, nebo kdyby nás tam nepustili, že se vždycky můžeme stravovat nejen tak, aby jsme přežili, ale i tak, aby to bylo chutné a aby to naše tělo i duše dostala všechno, co potřebuje. A to je, to dodává takovou důvěru a prostě nenecháme si vzít tu radost ze života jenom tím, že někdo ohrožuje úzima, prostě blbostma. Tak pojďme se podívat, jak prakticky na to. Okay. Tak tady máme vyvyšený záhon, kde jsme pěstovali v létě zeleninu. A jak je vidět, mezi tím byla i kopřiva, protože to je rostlina. Pokud máte opravdu bohatou půdu, tak ta se tam rychle nastěhuje. Tyhle výhonky teďka moc nelákají, protože z kopřivy opravdu možná maximálně tady ten vršek, ale jinak sbírám opravdu jenom mladé listy, výhonky a pak na podzim i kopřivová semínka, ale na to je trošku pozdě. Ale chci vám ukázat, že tady, pokud se trošku dáme to listí stranou, tak je vidět, že raší tam dále krásní mladý výhonky. To je i něco, co můžete pak, až sleze sníh, dejme tomu v únoru nebo v březnu, tak tyhle výhonky tam pořád jsou, ještě ve větším množství. A to normálně můžete takhle prostě utrhnout a krásně používat. To použití je různý, můžeme z toho vytvářet prostě různý smoothie, hlavně to je prostě taková základní bylinková jako potravina. A nebo ale také prostě z toho dělat různý špenáty, vařené věci a tak dále. Ano, tu polívky to dáme na pizzu, do různých, prostě do pesta se dodá dát vlastně do všeho, co stejně, co do různých omáček, co stejně vaříte, jenom přidat pár kopřiv a uvidíte, že kopřiva opravdu nás zásobuje všem, co potřebuje, tam spousta železa, vitamin C, různé vitamíny, minerální látky, tak nemusí to být větší množství, ale krásně dodává všechno, co potřebujeme. Tak, tady jsme našli už další poklady. Hned několik na jednom místě. Jo, ačkoliv to vypadá jako prostě běžná zelená věc, tak už jenom podle tvaru těch listů je vidět, že jsou to jiné bylinky. Tady prostě ta kopřiva, o které jsme mluvili před chvílí. Ano, tady nahoře kostival, který teďka už neláká, to je zase na jaře, je krásná věc. A chceme vám představit tady hlavně ptačínec, který je tady jenom prostě kousek. Ale jedna z opravdu i nejoblíbenějších bylinek divokých, protože je chuťově tak jako krásně prostě jednoduchá, milá, sladká. Teďka mi chybí slovo. A je to prostě i pro děti výborná věc, opravdu pro děti. Takže přesně tak. Trošku připomíná mladou kukuřici, takže opravdu i pro děti, jako naše holky na to chodí a obsluhují se sami, třeba ve skleníku máme větší množství. A to je taky něco, co můžete sbírat opravdu 12 měsíců v roce. Je to něco, co roste po každý rok a můžete si to vlastně i vykopat ze sněhu. On prostě roste, jako dělá takový dlouhý šlahouny, to je vidět, že ten kořínek je někde tamhle v dálce pod těma listama a tohle je takový začátek, on potom dělá takový jako fakt veliký, veliký trsy. Ano, já jsem třeba tady ještě trhnu kousek. Mm-hmm. Většinou nahoře dělá takovou krásnou rosetu. Tak. A to je i to, co konzumujeme. Vlastně se dá i ten stonek, ale nejzajímavější je pak ten vršek tady. To můžete konzumovat. Listy vidíte, že jsou takový srdcovitý. Trošku, ano, a stojí si vždycky naproti. Uhum. A z toho pak můžou vyrazit ještě další výhonky, jestli to bude tady vidět. Jo. Tak to je ptačínec, opravdu srdeční záležitost u nás. A hned vedle máme bylinku, kterou se spousta lidí plete právě s ptačincem. Tak to je dobře, že to máme tady na místě, že se můžeme stát naproti. Tahle bylinka se jmenuje Rozrazil. A jak vidíte, tak má taky prostě docela dlouhý ten stonek, ale ty listy se diametrálně liší od toho, co jsme viděli u toho ptačince.
Ten ptačinec má hladké okraje, ten rozrazil má takové ozubené okraje, ale vytváří také prostě nahoře takovou podobnou rozetu. Možná dej ten ptačinec ještě vedle toho. Ano, to je dobrý nápad, že to uvidíte. Vidíte? A ta je podstatně i jemnější. Křehčí, menší. Tady chlupatější, i ta konzistence listů je prostě pevnější. Ale dáky se dá konzumovat, nemá takovou úplně hladkou chuť, ale myslím, že taky je to dobrá volba a opravdu něco, co najdete i ve větším množství vlastně po celý zimě. A hned vedle máme taky další poklad tady a to je kokoška pastuší tobolka. Správně. Pro mě vždycky těžký jméno, v němčině říkáme jenom Hirtentäschel, což je vlastně podobný, že jo? Jako význam je podobný. A tady můžete sbírat jak listy, které připomínají možná trošku... Pampelišku, určitě, to je hodně podobné. Ano, já jsem chtěla říct rukolu, ale já myslím, že ji poznáte. A hlavně je poznáte podle toho, že i teďka vlastně ještě kvete a nosí takový ty krásný srdíčka. To mě fascinovalo už jako holka, jsme to všichni spírali. Dají se jíst jak květ, jak i tady ty plody vlastně, semínka, tak i listy. Jak vidíte, tak teď je prostě první prosincový týden a tam prostě jsou normálně jako květy, takže i tato bylinka v sobě skrývá obrovskou sílu, co se týká přežití, dokáže snést prostě ty extrémní podmínky a což říkáme už dlouhé roky, že vlastně i ty bylinky, když je pak konzumujeme, tak oni mají v sobě látky, které nám právě pomáhají snášet více zimu. A dalo by se to přirovnat k Fridexu, ta nezámrzná kapalina. A jo, takže prostě i tuhle tu kvalitu v té zimě nám můžou ty bylinky předat. Takže to byla kokoška pastuší tobolka. Tak, tady jsme v jedné části zahrady, kde nehrabeme listí, jak vidíte, vypadá to tady divoce, tak jako neupraveně. Ale to je i tím, že nám tady vlastně roste česnek medvědí na jaře a ten má rád takový lesní podmínky, takže tady to necháme. Mm-hmm. A i obecně na zahradě, jako máme divokou zahradu, to znamená, že to necháme hodně přírodně. Na jaře samozřejmě hrabeme tady nějaký zbytky těch listů a tak dále, ale vlastně je to i peřina. Peřina právě pro ty bylinky, právě proto, jo, když přijdou ty mrazy, tak aby ty listy dlouho vydržely, no a aby i na jaře potom rychle zase vyrašily, protože když jsou ty holomrazy, tak ta bylina prostě se stáhne, ona prostě nemá ráda, když je úplně v úzovkách nahatá. No a tady máme právě tu bylinku, která z té přikrývky dost profituje. Už jsme to říkali u té kokošky, že její listy jsou trošku podobné a tady vidíme třeba určitý druh pampelišky, kde ty listy jsou podstatně větší, ale také mají prostě takové markantní ozubení a pampelišku pozná prostě určitě každý, nejenom podle toho květu, ale i podle toho, co, jak vypadá prostě ten list. Ano, a tady vidíte, že i když jsou vlastně ty větší listy, vždycky najdete i mladší, které jsou chuťově možná ze začátku určitě, ale i možná později zajímavější, že nejsou tak hořký. I když musíme dodat, že ty látky, které jsou právě hořký, obzvlášť potřebujeme prostě z ty naší normální stravy se téměř úplně vytratily. Takže hořčiny určitě jsou důležité v mnoha ohledech, dokonce je dnes i studie, prostě, která se zabývá pampeliškou v souvislosti s infekcí covidu. Vlastně ona pomáhá těm prostě tomu, aby se ta infekce nerozšiřovala, abychom prostě pokud tu nemoc dostaneme, aby jsme jí prošli velmi jaksi snadno a lehce. Takže pampeliška určitě prostě má svoje místo. Tady vidíte, že i už po tom prvním pejsek je světavý. Tak, projde, dobrá. Že i ty, co jsem teďka chtěl říct, nevíš. Že i po tom prvním...
Jo, po tom prvním sněhu, ano. Po tom prvním sněhu jsou tady vlastně mladé listy, jenom díky tomu, že tam prostě je tady ta peřinka. Takže i ty mladé listy, nebo hlavně ty mladé listy jsou teďka super, pokud začínáte s divokými bylinkami, nejsou zase až tak hořké a můžete si je prostě natrhat, jak třeba do salátů nebo do smoothie. Je to opravdu pochoutka. No a potom, když by třeba už listy nebyly a máte prostě chuť na nějakou kořenovou zeleninu, tak tam, kde ta pampeliška roste, tak tam je samozřejmě i ten kořen, který můžete vykopat a můžete si z něj prostě udělat třeba nějakou zeleninovou pánev nebo prostě jiný kouzla přidávat prostě do různých jídel. Ano. Takže to bylo 5 pilínek, které teďka v prosinci můžete bez problémů úplně všude ještě sbírat. Těch pilínek by se dalo tady jmenovat a ukazovat ještě další a další. Ale ty jsou, myslím, jako dobře, že je dobře poznáte a opravdu najdete všude. Takže budeme rádi, když to i vyzkoušíte v praxi, protože, jak jsme řekli ze začátku, je to vlastně takový malý zázrak teďka v zimě, jak se prostě zásobovat všemi látky, které tělo teďka potřebuje ještě víc. Mm-hmm. Možná na závěr ještě se zmíníme, že samozřejmě bylinky nepůsobí jenom na úrovni těla, jako že nám dávají ty právě to vitamin C, vlastně všichni obsahují vysoký množství vitaminu C, železa, hořčík, vápník, všechno, ale že působí ještě na jiný úrovni. A tou úrovní je naše duše. A každá ta bylinka má prostě svoji osobnost, má svou má svoje poselství pro nás, pro naší duši, jako podporuje zrovna třeba to, co se nám nedaří, co se nám třeba na nás samých nelíbí, co bychom chtěli změnit, tak i tam vlastně má ta bylinka možnost nám pomoct v tom našem vývoji. To je něco, co jsme ze začátky ani nemohli uvěřit, ale jak to děláme už teďka spousta let, tak vlastně to bylo očividně, že každá bylinka má vlastně osobnost, má poselství pro nás a to je i naše nejnovější projekt. Jsme na tom pracovali vlastně celý rok teďka, že za chvíli, ještě to leží v tiskárně, ale za chvíli vydáme poselství divokých bylin, což bude sada karet, kde si můžete vytahovat každý den to poselství, nějaký impuls k tomu, co vlastně ty bylinky vám nesou za další dary ještě do života. Přesně tak. K těm kartám je také online prostředí, online kurz, ve kterém najdete meditace k těm, ne ke všem kartám, protože těch karet je 36, je k ním prostě krásná výpravná knížka. Melanie napsala úplně neuvěřitelné texty, prostě, které právě ukážou tu cestu, kterou by člověk mohl jít v doprovodu té které bylinky. A věříme, že to bude právě něco pro tenhle ten čas, který je náročný pro naši duši, pro náš vývoj a vlastně díky ním, díky těmhle těm kartám, díky těm bylinkám budeme moci projít a touhle dobou vědoměji a poznat sami sebe mnohem více a lépe. Ano, a to je i něco, co si myslím, že teďka je důležitý opravdu zůstat u sebe, napojit se na matku přírodu, která je tady pro nás všichni vždycky. Vždycky nás vlastně obdaruje a opečovává a je to další možnost, jak se s ní propojovat. Ano, takže pokud vás tohle zaujalo, tak můžete tady pod videem kliknout na tlačítko a podívat se, co všechno v tomhle tom balíčku poselství divokých bylin je. A my vám děkujeme za pozornost, za to, že otevřeně tady s otevřeným srdcem se díváte do přírody a vyzkoušíte to či ono, co jsme vám tady dneska s Melanie předali. Ano, mějte se krásně. Ahoj.